Zdravíčko lidi, vítá vás teda Dragonit u dnešního nového videa. Bylo mě poproceno, abych vysvětlil úplně, co se týká Hockey Ultimate Teamu, zkráceně jako HUT. Jak vás teda funguje, co vlastně všechny jiné možnosti a tak dále. Takže toto speciální video bych dával pro nováčky ohledně Ultimate Teamu, kdo by chtěl zahrát Ultimate Team, přišel by, já nevím, hrál jenom BLM Pro a hrál jenom jiný mod, prostě v NHL, nebo odekon přechází, že by to nakupoval NHL a takhle podobně. Takže toto video je speciálně pro nováčky, kdo neví zvuku, jak si rady. Jdeme na to! Jdeme to teda vysvětlit. Takže jednoduše, já bych to řekl na úvod. Co je vlastně Ultimate Team? Ultimate Team je váš prostě tým, o který vlastně vy si skládáte a budujete. Od nich takových těch soutěží, které tady jsou. Všechno si vysvětlím, všechno po pořadě. Jo, je, otvírání oného denního balíčku. To prostě asi to otvírá denně, to ale pochopíte potom taky určitě, to nemusíte se vysvětlovat, ale vysvětlím hlavní to, hlavně co je důležitý. Co je dělat pro to, abyste získali tým, jak se vlastně chovat tomu týmu a tak a podobně. Takže jdeme na to. Jednoduše řečeno, první věc, co vás měla musí zajímat teda ohledně týmu, je, že si ho vlastně vy musíte složit. Dostanete na začátku, pokud to dostanete nějaký karty na začátku, může to být zlatý, stříbrný a tak a podobně, budete rádi na začátku prostě 85, 82 a tak a podobně, tak a prostě ty karty budou lítat, jo, teď se vlastně vy musíte hodně se skládat potom na tom začátku, teď to hlavně není začátek, ten tým, pokud mě sledujete, znáte, že jo, ale je to hlavně teda vzít pro nováčky jako momentálně, takže já vyjedu jako ven a vaše základní karty momentálně, když to řeknu tak na začátku, co si budete vlastně hrát od videa a od toho vydání a tak, tak vy budete mít základní hodně ty karty, které jsou na začátku, úplně na začátku prostě NHL, než to bude takhle daleko od těch 90 bejš, jo, když to řeknu takhle. Na začátku prostě máme takový ty obyčejný karty, já to tak vrátím, tyhle ty zlatý právě obyčejný tým týdne ještě se objeví a tak dále, jinak je taková ta herní událost. Jo, ale na začátek prostě teď to má hodnotama, někdo je prostě vyšší a někdo má prostě nižší hodnotu a tak dále, jo, ale tam je důležité, abyste pochopili, novelní tým, že vlastně ty karty, když vlastně vyzbíráte, tak oni tam mají něco jako synergii, jo, vlastně vidíte tady, a ta synergie tomu člověku něco dává. A vždycky právě na začátku ty karty mají jeden bod, abyste to jenom pochopili, že to nebudete skládat trošku hůř. Takhle pro ten úvod, abych vám to vysvětlil. A teď jdeme na to, jak to vlastně funguje. Takže jednoduše řečeno, synergie. Synergie vašeho hodního týmu bude zesilovat právě tomu hráčovi, který vlastně u toho to zapnete. Tak vlastně, když se najdeme na pravici opisku, myslím, že to tady je. Tady, tohle je scénář. Tady máte vypsaný, činný synergie, ty se týkají verze. Vlastně která vlastně vám každá synergie něco dá. Promiň to, jak vidíte, třeba já to tady vemu, máte osvícené rankové světlo, příklad. Vidíte tam bod 5, lomítka z 5, to znamená, že potřebuji 5 bodů získat na to, aby tady ta synergie byla aktivní, jo. Na začátku oni ty karet dávají třeba jenom jeden bod, takže musíte mít 5 hráčů tohoto synergie, aby byla aktivní, abyste měla celkově 5 bodů. Ale proto toto mě vysvětlení, lidičky, ta synergie není na to, že vy ji aktivujete a celkově vaše mužstvo ji bude mít. Ani náhodou, týmový synergie už jsou dávno zrušený, tady myslím, že byly v roce 19, ale jako ne, že to je jednotlivá synergie, že prostě ta hra, který ji má zaplou, tak ten ji bude mít, jo. Takže ono potom jedno, jestli do té synergie dáte víc, budu vám říkat tady já křídlo, mám tam 17 pětí, znamená 17 hráčů, 17 budu prostě, mám na ty synergie, tady tam je aktivní, jo. Takže tak vám to asi povím. U nás synergie právě, že můžete si vždycky dobíjet v tom, že těch vyšších hodnotách si můžete nastavit ty synergie, že jste s tím hýbat. Ale na začátku, jak říkám, hodnota 84, 83, 86 bude mít jenom jeden bod, jo. Tady vidíte, že ty hráči mají právě, že 3 synergie, ale ty zlatý obyčejný budou mít jednu synergii, jo. Takže tak, lidičky, na to pozor. Tak já například to ještě vysvětlil tu synergii. Prostě si vyberu pro to teďkom prostě hráče. Vyberu si tady Larkina, ten bude krásný vysvětlení. Larkin má tady synergii komplexnost, vidíte, co mu to přidává. Takhle prokliknu, tak mu to zmizí a objeví se, jak to zase rozkliknu. To je věc, která prostě se mu přidá. Jo? A právě, že on je jediný teď, kdo synergii má s Žirudem. A právě, když tam tu synergii dám pryč,
to je 5 z 5. Dám ji pryč. Úplně, dám tam gladiátora. Jako si zase všimněte, že synergie je pryč. Není aktivní, nepřidává mu to. Není tam prostě. Nepřidá mu tu hodnotu, prostě no to, ten bonus, prostě co ta synergie dává. Můžete se tak rozkydnout, abyste viděli, co to jako přesně přidává, ale tam je pravo, to máte krání, na, klidně, úplně napsaný. Že prostě musíte mít těch 5 bodů. Ale pozor, jak jsem řekl, bude to mít jenom ten hráč, co tu synergii má. Jo? Nikdo jiný jí mít nebude. Jenom tenhle, tyhle ty dva borci mít. To je Giroud a Larkin. Teď tam nastavím zpátky a ty vidíte, že se objeví. Je to zase kompletně z těch 5 bodů, které já potřebuji. Aby to měl Giroud a Larkin. Tam mám ještě trenéra, který vám pomůže právě tenhle synergii. Jo? Takže takhle fungují ty synergie, prostě musíte mít ty body a vždycky to má ten hráč, kterou tu synergii má. Kvůli tomu tady si můžete jako vždycky vědět, když já dám prostě páčku pro páčku do strany, tak mi vědou ty synergie. Jo, a prostě vidíte, kdo to má, jaký oni hráči to fungují. Vidíte, já prostě být váma taky bych to dělal tak, že důležitá pro vás je asi rychlost a taky ty věci, že ty synergie na rychlost jsou hodně potřeba. Já jedu nejvíce, jak vidíte všechny. Tak prostě tam, kde je rychlost, tam je to bomba, ale na rychlost, velká rychlost prostě je, abych řekl pravdu. Ten řič, protože pásmu vidíte, že tam mám dvě, tady mám třeba dvě zrychlení, tady mám zase rychlost dvakrát, tady mám rychlost dvakrát a tady máme zrychlení dva body. To je nejvíc, jo, pak je tady vlastně takový slabší, všude včera tam máte jenom jednu rychlost, jo, takže prostě víc se skládám, no, tady mám taky jedno zrychlení, jo. Jako taky je mám co do třeba, že tam je třeba házování a tak podobně další jiné věci, které se hodí, ale ta rychlost je důležitá, takže vždycky jako ty peníze energie vidí vám, aby dělal na rychlost, pokud budete mít na to hráče, jo, tak podobně, ale skládejte si prostě takový ten základ povolného týmu, abyste prostě měli jakoby ty synergie alespoň jednu aktivní na začátku. No, třeba nemáte ani jednu, to je na vás, jo, na začátku prostě jako není to tak podstatný, jakože, ale alespoň jednu tu aktivní není škody. Potom vlastně někteří hráči prostě má už na začátku od těch zlatých hráčů budou mít X-Factor. X-Factor je prostě, nevím si dalším ročníku to bude, to je velká otázka, ale radši to vysvětlím. Trojúhelníkem je vlastně tady, že mám vyjedete synergie, kde si můžete nastavit tu synergijnou vlastnost navíc. Co byste po ní chtěli, dostanete nějaký limit bodů, kde dána synergie dává ty body. A vy musíte se rozhodnout, co vlastně zapnete, co byste vlastně u toho hráče jakýho chtěli. Můžete ho někoho zapnout víc, někoho míň, je to na vás, jo. Na začátku, jak já vím, máme třeba 50 bodů, ale tam jakoby ceně, oni ty zlatý hráči nemají všichni prostě ten X-faktor. A mají to jenom někteří, jo, takže prostě myslím, že na začátku nebyl problém mít zaplý jakoby tak nějak všechno, ale potom časem to zaplníte, takže pozor, jo, takže potom jakoby si musíte promyslet, co zapnete a co nezapnete, jo. Takže pozor na to, jo, lidičky, to je prostě ten bonus, co byste chtěli, jo. Těch zlatých na začátku budou mít ale jenom šedivou, takže to bude brát 4 body, 3 body, 2 body, oni budou mít jenom jednu, jo, takže vůbec ničeho nebojte. Tu zlatou, to opravdu má jenom minimum počet hráčů, mají to hlavně X-faktor, jo, karty. Budou mít na začátku, jo, pokud já jsem na ten X-faktor zpřál, že jo. Víte, že asi stejně prostě zlatá, jako ta silnější, ale je to víc bodů, má to víc prostě vlastností, jo. A šedivá je trošku slabší, má jiné možnosti, prostě tam něco má ubráno. Ale když máte to zlatou, tak je to prostě jakoby účinnější, ale bere to více bodů, jo, tak na to pozor. Říkám, zlatou jsem si zvolil jenom pár, jo. Když tady mám vlastně obraty, tady mám rychle vyzvednutí, tady mám to zachytávání a tak, to mám tady u těch zlatých to má. A zbytek zlatých tady mám akorát, seberím ho a tak dále, jo. Mám jich prostě minimálně na ty šedivý, jako by, že ale naši si ho bere jenom 4 body, jak to docela šlo, udělali ty zlaté, jo, ale většinou zaměřují na ty šedivý, jo, prostě, že to prostě je mým bodů a můžu zapnout toho více, jo. Ale to mám tak, že prostě vím, že tyhle ty čtvrtá line mi tam nemálo, jo, tak se pohám o tu první lineu a druhou, jo, a třetí taky docela, a mi to zbyde ty body, ale dám víc do první, no, liney. Jo, lidičky, tak pro vás taková informace, jak to funguje o hně synergiích. Jo, to je pro vás. Tak. To ten tým, mě synergie, o ně X-faktoru. Tak lidičky, a teď další základní hodná informace. Jak vy zase nainstalujete NHL, vy to vlastně nainstalujete, tak se vás to tam ptá, váš oblíbený tým. A to ví, jak zvolíte svůj ultimate tým, a jak to zvolíte svůj oblíbený tým, pardon, tak potom, když vlastně do ultimate týmu, tak se vám automaticky nastaví strategie toho vašeho oblíbeného týmu. Jo, mám se nastavit ta vlastně ta strategie, co ona má. Zvolíte Boston, budete mít od bostonskou strategii. Ale není to potřeba, že to musíte hrát. Vy si vezete do strategie, v klidu si
tu strategii můžete nastavit podle sebe. Dám trojúhelník, tam vlezu, tady vpravo a nastavím si, jak to budu chtít, lidičky. Jak to prostě chcete. Tady to je duš, tady si zase zvolíte taktiku, tlak na bránu. Tam vidíte, že to je psaný útočná strategie. To je na vás prostě, jak to dáte, stovky můžete přečíst. Pak tady máte za bránkou, stovky přečtete. A tady zase máte přitížená, zase to přečtete. Protože pro vás, já vám řeknu jedno speciální věc, je to na vás. Jak vy si to nastavíte. A pro mě v tom opadu si to přečtěte, protože jak vy to nastavíte, tak vám budou hrát, protože poslouchejte mě velmi dobře. Vy si myslíte, že budete hrát kompletně celou pětkou, nehrajete. Hrajete za jednoho hráče. Vy musíte si nastavit ty hráče, aby vám tam jezdili, aby vám naježdili tam, kam vy chcete. A to je velmi důležité, tak jak se mají chovat v útočném pásmu a jak mají vlastně, no to je vlastně útočné pásmo prostě jenom, jo. To je útočná strategie, jak mají hrát v útočném pásmu. Jo, to je nastavíte každou lineu. První, druhou, třetí i čtvrtou. Jo, zase nastavíte každou hnutou lineu, můžete mít nastavenou jinak. Ale říkám, přečtěte si to v klidu, nikam nespěchejte a stavte si to tak, jak to vy chcete. A pokud vám to někdy něco křípalo, to tam cítíte, tak jděte tomu z nás a zkuste něco předělat. Zkuste předělat tady na ty střely třeba, zkuste efektivně ty energie a tak dále, blokování, neblokování a tak a prostě v klidu si to vážně přečtěte a nastavte si to, pokud vám to tam bude třípat, vraťte se k tomu, nastavte to znova. Jo, tady tyhle právě je pro mě taková důležitá, když to řeknu takhle, dá se to změnit, jakože tady to, ten styl útočné strategie, když to řeknu takhle, ta se dá změnit, ta se dá. I v zápase. V zápase se to mění, pokud je steel stick, tak já to měním kolečkem a kostkou, jak tam přidáme ty formace, tak vám skáče teď ta strategie, že to můžete změnit. Ale tohle nejde nastavit v zápase. To se musíte nastavit tady. Jo? Tak jen pro tu informaci. Jo? Kterou můžete říct někdy na stream a uvidíte to, jak to třeba měním hodně jako formaci a můžete tam měnit tu strategii, já vám to k ní ukážu. Tak. Potom vlastně máte obranou strategii, když se nastavíte každou vážnou lineu, ty obrané formace, prostě zvlášť zase, jestli nějaký ten útok, jedno a to samý, prostě tam tady máte jen tohle. A pak máte právě ty týmové strategie, to je hodně důležitý, to je pro napadání, držení středního pásma, bránit modrou a jak se chovat prostě v obraném pásmu. To je zase tady, jak si to vlastně všechno vy nastavíte, jak si to vlastně uděláte a takhle podobně. Zase, klidu si to přečtěte. Klidu, dole je to psaný, lidičky, ukáže vám to a podle toho zase můžete v klidu úplně jako nastavit podle sebe, jako čím víc jdete dolů, tím víc bráněj, čím jdete víc dopředu, tím víc budou forčekovat, tím víc budou útočit, takže pozor tady na to. Tady máte tu obranou strategii, takhle podobně. Útočná strategie, jak se mají chovat prostě do útoku, vidíte, že standardní útok, tahování puku a podpora útoku. Teď asi jak vám mají najíždět do útoku, jo, pozor lidi, jo. Teď se útočná strategie, dá se změnit při zápase, to všechno se dá měnit při zápase, opravdu všechno tady to, co tady vám ukazu, se dá měnit při zápase, jo. Takže to v klidu. Zase můžete přečít a změnit si to. Můžete si všechny volby oni vyzkoušet. A pokud jste třeba hráli online versus a tak a podobně, neměnili si strategii a máte tam ten oblíbený tým, tak to třeba neměňte. Je to na vás, jo, je to na vás. Jako každý hráč to přidělá podle sebe, každý hráč na to se nešahá, jo. Ale říkám, je to na vás. Jo, a já říkám, jakoby na začátku, jak vidíte, já třeba hraju takovou střední zátěž obrany a takhle podobně toho útoku, že to mám takové vyvážení, jo, je to mám vyvážení, že nemají prostě mi utíct úplně dopředu a takhle podobně, že nemají do tvrdého útoku, ale potom, co když začnou pohrávat, tak to změním, kde se to změní šipkama v zápase a dám to tvrdý útok, dám to všechno dopředu, aby začali hrát prostě úplně napadání na to, že potřebuji srovnat, tak je to prostě na vás. Zase si můžete nastavit přesilovky, to je novinka tady, je nová. Zase všechno můžete nastavit, jak chcete rád tu přesilovku, zavést, nahodit kotouč, tak a podobně. Toto všechno zase, kdy i oslabení si nastavíte, jak chcete stát, jak chcete bránit, tak a podobně. Jo. A zase to je každá formace, jo, tou přesilovkou, i to oslabení, jo, přesilovka 4 na 3 a takhle. Funguje to úplně stejně, jak si nastavíte tu rovnou. Prostě jak si to nastavíte, je to prostě na vás, jo. Kdo říká, můžete si to v klidu přečít, všechno tam je psaný a nastavíte si to nějak, jak to chcete vy, jak to vlastně cítíte, jak chcete hrát, jo, takže tak. A říkám, pokud vám to nebude svědčit, můžete zkusit jinak. Ale pro ty nováčky, že třeba přicházejí na hokej, je to špatný, jo, že mají třeba představu, máte třeba představu, taky využijte toto představu, dejte si tam strategii, která vám prostě bude vyhovovat, takhle vám to povím, přesně tak.
Jo, to je jedna z těch dalších jiných věcí, co se týká hodně týmu. A teď vlastně, co se týká aukce. Tady máte prostě aukci, kde vlastně můžete obchodovat a kupovat hráče. Jo, v hráčích, jo, vždycky si můžete tady najít typy toho, co chcete, jo, pozice, obrana, útok, jako dáte třeba jenom útok, máte jenom útočníky, pak máte obranu, máte jenom obránce, centra, potom už máte pozice třeba, jo, a mě tady pomotým, si musíte najít třeba Golmana, ale byste chtěli koupit Golmana, jo, tak podobně. A co se týká hodně té aukci, abych řekl pravdu, tak pozor, ty ceny se vždycky mění podle hodnoty, jo, když vám stoupne nová rovná karta, třeba já si plácu McDavida, zrovna, jo, McKinnona. McDavid má na začátku kartu 87, zlatou, to bylo 86, 87, jo, vždycky má. Tak jeho karta, úplně je to McDavid, půjde na milion, půjde ne celý milion, protože to jeho nejsilnější karta, je to prostě McDavid. McDavid potom dostane novou kartu, třeba tým týdne dostane kartu na hodnotu 89. Tak ta karta z 87 půjde dolů na třeba na půl milionu a 80, právě ta 89 půjde za 1 200 000 nebo 1 100 000. Jo, takhle to ty hráči dělají, takže jenom upozorňuji, pokud chcete vydělávat mincema, tak musíte co nejdříve ty prodávat ty velkou hodnotou hnedka třeba, aby chcete vydělávat na mincích, jo, pozor, potom jako vy chcete stejně jako tvořit tým, takže momentálně jako chcete ho mít týmu, takže ho neprodáte, to je taky tak, že jo, ale jak říkám, potom jako ztrácíte ty na ty peníze, takže jakoby, ale když nemáte zelenýho zásku, co můžete dělat, jo, ale já na coiny třeba nejedu, ale to záleží na vás, já vám říkám, jaké tady máte možnosti. Potom tady je, co je pro vás hodně důležitý, jsou sady. Jo, ono jak jste viděli na začátku, ten balíček, to je denní ohný balíček, týká, který vlastně vy můžete využívat tady. Je to sezónní ohný předmět, kde se nám nyní období, jo. Je prostě jaro, léto, podzim, zima. Jo, je to takové. Podzim, zima, jaro, léto. Jo, máme to tady tak, protože hlavně startuje na jo. Takže potom jako by není pohodě, když tam ty předměty nenazbíráte, že to můžete vyměnit, takže vidíte, že takhle ty starý oný předměty já můžu vyměnit ty sezóní, jo. Takže to není problém, když ho nenazbíráte. A můžete tady v klidu dělat, kolik tam je prostě jednoduše psáno těch předmětů, jak vidíte vlastně, že tady mám 16, mám 30 a potřebuji 30 předmětů těchto těch, aby tyhle ty dokončil, aby mě dostal tuhle tu sadu. Jo, tady to je takhle pro vás, základní sada, která tady je. Jo, potom máte tady vyměňovací sadu, kde vlastně vyměníte bronzový hráč za stříbrný. Pak tady máte, tady vlastně máte ty stříbrný za zlatýho hráče a pak tady univerzál zlatý hráče za další 80+. Jo, máte jakýkoliv zlatýho hráče a máte tam 80+. A potom tady jsou jako ty vyšší 82 toho jakoby, to si kterou říkám, můžete tu přečíst a tak a podobně, to je jako ten základ těch sad. Potom tady máme tyhle ty sady, jo, ohodně sady, icons, X-Factor, ikony, jsou prostě legendy, tam najdete prostě legend, legendy prostě už nehrajou, mají ukončenou kariéru, ale vzpomínáme na ně dobrým a tady můžete si udělat nějakou tu legendu, pokud nazbíráte tyhle ty předměty. Je to ale těžký. X-Factor, to je prostě hráč, který je prostě jakoby X-Factor danej, je například McKinnon, McDavid, David Pastrňák a tak a podobně, to jsou hvězdy toho týmu, jo. Prostě hvězdy toho týmu, kdo vede ten tým, kdo je hlavní hvězdou, tak má X-Factor kartu. Takže tak, jo, to bude i Dreisaitl a McDavid, jasný. A Pastrňák taky. A tak dále, tak dále. Ale prostě, tady si můžete vytvořit, tady vás sbíráte i speciální předměty a tomu se jako zaměříme. Ohodně X-Factor a Legends. Potřebujete posilovat ty ony předmět. Tady vlastně vy vytvoříte, když tady vlastně dáte 25 zlatých hráčů, je to 80+, jste dáváte jenom 80+. Pokud chcete, jakoby, tady dáte, třeba když sem chcete dát ty 70 hodnoty, je to zlatý hráč, a je to hodnotou 70, to takhle ukážu, hodnotou 74, je to prostě zlatá karta, jo? Se tam dávají jenom ty zlatý karty, jsou prostě takovýhle. Ale můžete tam dát právě, že to musím až dozadu, jak blbec. Tohle to je pořád zlatá karta. Já jsem za 4 hodnoty, ale těch tam zase musíte dát 40. Jo. Jo, ty tam můžete dát, si jsem za někoho jiné nevyužijete, nebo ještě maximálně budete tu výměnu, tam tu sadu na těch 80+, tyhle ty zlatý hráče. Jo, zase to se můžete v kidu nasázet, máte předmět. A nebo tady nasázíte 80+, nemusíte dát jen 80, minimální hodnotu. A vejš, pak se snažte opravdu tu hodnotu tam mít minimálně, jo, pak minimální hodnotu, já tam právě dávám jen takhle ty 80, maximálně 8,2, jo, a pak to zkompletujeme trojúhelníkem.
no, Icons Combatu, abych to ukázal, prostě to takhle funguje, to můžu dělat furt dokola, ten žádný limit není, jo, takhle se týká ikonu, tam je to samý, jo, a teď právě takhle máte, hop, mám jeden přemět za 20 hráčů 80+, jo, takhle to právě můžete měnit, tak, a jenom takhle na úvod ještě řeknu, musíte si najít to hráče X-Factor, aby já jich mám, naštěstí mám, takže to kterou ukážu, X-Factor nebo ikona, a se ji vyhledám, je to samozřejmě, ale na začátku vám to bude hodně potřebovat vědět. Či budete mít kartu X-Factor. Asi to musím jenom najít, lidičky. Zigres, počkat, koho nemám zvednuto, počkat, vím, že tady ještě mám. Bole, tak jsem blbej, teď mám útok. Kde je Connor? Slepej. Connor, X-Factor karta. Je to na všechny hodně X-Factor karty, ale je to na všechny hodně ikons. X-Factor, jak vidíte, takhle pomalinku dostává novou hodnotu, tak ta X-Factor karta to dorovná. Ale musíte si zvednout tu kartu. A to právě zvednete tím bratrským přemětem a posilňovacím bratrským předmětem, který jsme vám vyrobili, když jste viděli. Jak vidíte, takhle tak tady můžu koupit tu kartu vylepšenou. A nebo, takže koupíme to za 70 000, a nebo poměrně se ty tři přeměty sběratelské. Takže takhle dám, takhle mi to navrhne. Dám za ty tři a vidíte, že mám dva jenom. Potřebuji ještě jeden vyrobit. Mám jenom dva. Jo, takže prostě vím, že potřebuji prostě ale tři. Tam tam prostě označím všechny tři, kostičkou označujete a prostě to tam pošlete, musíte mít ale tři. Já mám jenom dva. Takže těžko, neudělám nic. Jo, takže tak, aby se věděl, jak sbírat. Jo, ty hodně karitíček, X-Factor. A potom tady máme hodně sad. Sady. Ještě jdou takový ten herní unii svět, když řeknu, tak máme tady vždycky sady další, které si nám přidávají. Je to podle herní unii události, když to řeknu takhle, jo. Například si tady můžu vybrat playoff. Víte, že prostě je to, prostě ty sady jdou prostě tak nějak podle něčeho, nevím jak. Next game a tak, konec traileru a tak a podobně. Pak si něco vymysleli a tak a podobně, já nevím, co to moc znamená, jo. Tady, ale tady máme ten nový draft ohodně, jako novinka, ten draft ohodně nováčků. Do NHL a teď tady máme musí to playoff, abyste prostě získali hráče z playoff, když ho chcete prostě udělat, tak vidíte tady je Malkin a takhle podobně, takhle dám takový příklad, tak ty tady, abyste získali tyhle dělní předmětů, je, že tady dáte tu první a tady už vidíte, jak to tady je 0,15, 0,10, 0,8, 0,7 a tak dále. Jo, vy prostě musíte dát a my vidíte, co za to dostanete. A i odsud prostě sbíráte právě vždycky vlete do té události, tak tam máte vždycky v té události daný tyhle ty předměty na tyhle ty hráče, jo. Prostě vlete do té události a můžete to tvořit tam. Nikam jinam už nevlezte, nikam jinam to nezbíráte, kromě jiné věci a tam právě s tomu ještě vrátím, kde ještě můžete získat tenhle ten předmět. Jak vidíte, já bych prostě vytvořil Malkina s hodnotou, ani nevím, jako máš hodnotu, 86, tak já musím získat 7 předmětů playoff. Sběratelského předmětu playoff, potřebuji 7, jednoduše řečeno právě, mám si potřebuji 7 předmětů, zajdu sem, nesu ty sady, co po mně chce, kde získám ty předměty a teď jenom tady vidím co, tady vidím, že mi dá 9 předmětů za hodnotu, pozor, jakoukoliv kartu, hodnotou 91+, nejnižší hodnota je 91 a za to dostanete 9 předmětů, jo, a pozor, vždycky, když se to když si snížíme, když jdeme dolů třeba, tak prostě ty předmětů je méně, nemáte 8 česků a máte jenom 3 předměty. A tak dále, je to tak, ale musíte to takhle tvořit prostě z těch hráčů, že měníte za ten bratrský oný přemět a potom vlastně jdete pro toho mal, jdete pro tu kartu, kterou byste si zvolili úplně jednoduše, ale teď pozor, ten Malkin vy ho dostanete tohle Malkina, když řeknu takhle, já si ho najedu tu kartu, abych vám to vysvětlil, třeba mu to právě u toho Malkina, u toho playoff události, jo, když se vezme. Takže budete mít tu kartu Malkina, hodně playoff, počkejte, jsem nebyl, tady. Musím ji najít, ale musím si vybrat jinak tu událost, to už jedno. A jsem říkal, že to je 8-6, že jo, takže Malkina, nepachtě mám to playoff. Ole, tak jsem debil. Ale je není. Aha, tak super,
A, super. Tak, Edičky, já se omluvám, ale uděláme to tam, takhle. Já ne, jako, nevím, proč tam není, nebo by bylo nahoře. Jo, jo, on je tady. Ježišmarja, tady je ta playoff. Dobrý, tak něco by, omlám se. Tady je. Jak vidíte, tak takhle máte hodnotu 86, jak jste říkali. Že, jako, jak jsem říkal, že takhle můžete získat tu 86. A pak on pozor. To je něco jak ten X-faktor. Že můžete si to zase vylepšovat, buď za tu hodnotu veš, protože to mám nejvyšší hodnotu vždycky, třeba nějakou hodnotu, to na ten playoff, když šlo na nejvyšší hodnota 96. A zase to musíte zvedat, buď za ty koliny, za ty předměty, ale zase ne za ty předměty zvedat, co se dávají do X faktoru, ale ty předměty playoff. Jo, musíte nazbírat více předmětů playoff, abyste tu kartu zvedli na max, jo. Takže jak vidíte, abych ho zvedl z 8 česky na 80 emičku, tak to se po mně 5 předmětů, potom to se zase po mně 5 předmětů, pak to se po mně 6 předmětů a pomalinko se to zvýší, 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 až nakonec, že chcete mít 20 česku, budete potřebovat 18 předmětů, jo. Oni to, anebo tam dát ty mince. Další na vás, jestli jste bohatý, můžete tam sázet mince, jak chcete, tak můžete mincema, ale jiný nazbíráte ty volné předměty. Jo, že takhle to je úplně jednoduchý Unity sady, takhle můžete tvořit i tým úplně v pohodě, úplně v klídku, jak chcete vy, ale musíte mít dostatek hráčů, že jo, na výměnu, abyste získali ty předměty, ale říkám, každá náhradní událost má nějaký limit, například tady máme novou náhradní událost, takže tady mám nějaký limit, abych svořil třeba nějaký Unity balíček, ale ty hráči nemizej. Jenom jedna jediná sada, která mizí každý rok, že tam nezůstává ta herní událost, že tyhle ty všechny mezi tím zůstaly, tak jedna mizí a to je... Ty vole. Karty... No, ty vole. A hlava děravá, vole. Jenom jedna sada, to je opravdu omezení, že to mám zmizí, to jsou ty karty, které mám já. To ty karty, už jsem si vzpomněl. Matthews. Paulin a tak dále, to ty karty, ty tam opravdu jsou, opravdu na ten limit, většinou 14 dní, většinou týden, takže bacha, na to ty karty, sledujte mě na Steamu, zkrát upozním, kdy budou, abyste si našečli hráče, abyste to ty karty měli, jo, abyste dokázali to mít, ale vždycky na ty to ty karty, to je maximálně vybraná jedna šestka každého týmu, říkáte, jsme tam měli prostě, nebo jich je víc, a jedno, prostě jsou jich minimum, jo, nejsou černý, prostě ty hráči, jo. Vyberu se podle hlasování, tak podle mě. Vím, že to ty karta byl McKinnon, McDavid, Pastrňák, Makar, a pak nevím, Josi a z brankář byl New Rangers, no, ten blbec. Jo, takže tak, lidičky. Takže takhle se týká těch sad a takhle podobně, co si můžete tvořit a tak, tak to je vám všem doufám jasný, jak jsem doufám, že vám to takhle pomůže oni tvoření toho týmu. A teď ale, co vlastně můžeme hrát, kde sbírat odměny, jednoduše máme dvě varianty, battle, jo, kde můžete hrát proti počítači, a pak máte rivals. Jo, a právě to je to. Rival si sami rozhodnete. Máte v obou jen to, že budete bodovat, budete hrát, já jsem mačku kolečku nevím. Budete hrát, prostě v klídku, pítku, prostě hrajete si a pořád musíte sbírat oný body, čím víc zahrajete utkání, tím víc bodů a máte lepší odměnu. Tady vidíte, vám to vždycky píše, jak na tu hodnotu, jak se potřebujete dostat nahoru, o jak vy se vlastně umístíte a podle toho máte odměnu, a si tam, kam se až dostanete, tam vám to píše, jakoby, jako odměnu tam můžete získat. Tohoto, co vidíte, je minimální počet bodů, abyste vždycky přeběhli toho hráče, který ty body má. Například, když tady právě toho hráče sundám, ježišmarja, já jsem to zmáč. Toho hráče sundám, tak ten body se tam zvednou, jo, že s tím vždycky počítejte, když ho přeběhnete, tak ty body se zvednou, jo. Rival se prostě hraje klasicky, nebo tam je vždycky nějaká blbost, kde si můžete vždycky přečíst, takhle ten monitoring, máte to jakoby potřebuje, co to tam jako má, takhle podle mě. Tady taky máte menší odměnu, když vlastně vy vyhrajete, tak máte jako ty menší odměny tady, kdy prostě vidíte, že musím vyhrát dvě utkání v řadě, nebo vyhrát obyčejně 4 utkání, 5 utkání, 6 utkání, prostě vyhrát, nebo v řadě 3 a takhle podle mě, když hrajete v řadě, tak je to prostě jednodušší. Podle toho, jak vy budete vyhrávat, jak budete hrát, prostě prohrávat, vyhrávat a že ke stížky osob, protože potkáte, tak vás to dá do divize, budete bojovat v hodných divizích. Čím větší hodná divize, tím je to pro vás lepší ohodně odměn, že ty odměny jsou prostě lepší. Ale každý ho náhratelnost dovolí někomu jinou věc jinýho. Je to vlastně na vás, jak budete šikovný, jak budete dobrý, a vám se dostanete do divize.
A Rivals vás ještě, jak vám řekl, kvalifikuje, když tam vidíte pravo jako dole, Hood Champion, tak tam se střídají velmi body za ty vyhrané zápasy. A každá divize vám dává víc bodů, jak vidíte, body Hood Champion pětkrát více, prostě, takže já začnu vyhrát čtyřikrát, pětkrát, začnu potřebuji vyhrát o hodně zápas a jsem kvalifikovaný do Hood Champion. Tam dole musíte potom pravovat a nemůžu najet, protože tam potvrzený. Tak tam si to musíte potvrdit. Musíte získat právě že 2000 bodů, jo. A jako v pohodě, že zápas dá 250 bodů, jo, za vyhraný zápas z druhé divize, takže jako on to není, jako kam v klidu. To jsou tak 4-5 utkání vyhrané a jste tam, jo, takže úplně v klidu. Nižší divize to má horší, třeba třetí divize, myslím, že to má taky těch 5 nebo 6, jo. A pak nižší divize jim je těžký se kvalifikovat, takže bacha, jo. Takže tím lepší divize, když se kvalifikujete. Potom vás jeho champion se hraje tady. Tam se musíte kvalifikovat, hraje se to od středy do pondělka do rána. To na vás to rozdělíte, je to max zbývající zápasy, vidíte 20, je to 20 zápasů. A potom tady máte odměny, které se vlastně týkají tyhle těch champion. Je daný, na jaký umístění se dostanete a kolik výher získáte z 20. Tak vidíte 15 výher, boom. Tak to je taková odměna za výhry. A tady jsou umístění ohodně od prvního místa do stovky. A tam rozhodujou body. Jo, já vám musím říct, tam rozhodujou body. Musíte mít minimální počet, úplně maximální počet výhradní, kdo dělá. Opravdu největší borci dělají 19, 18 a i 20 udělají. Jo, takže vy musíte udělat, aby se dostali do stovky. Tak prostě musíte mít on opravdu minimálně alespoň 16, 18 výhrad, co se týká začátku, je to opravdu úplně náročný a těžký. Ale pokud máte i dobrý umní zkušenosti, že začívám 15, 13 výhrad a tam tak jako není to zase úplně nejhorší, jako já si jim, že lepší ta pozice tady, vejš, je to lepší než to nižší, jo. To je fakt jako, záleží na těch odměn, jo. Tak je podle mě. A potom vlastně můžete rád ohodně battle. Jak jsem řekl, hrajte to s počítačem. Proti sobě, nehrajte to proti hráčovi, tamto dvě, které jsem vysvětoval, byly online. Přesně s hráčema. Tohle to je offline mod, kde za svým ultimate týmem můžete bojovat proti botům. To si vlastně zvolíte, protože máte prostě 4 týmy a tým týdne, tady jako speciální za dvojnásobný počet bodů, jo, to je dvojnásobek. Tady si vyberete, ta každá hodnota vám prostě dá nižší body, jo, vždycky jako, ale prostě mým bodu, když to menší hodnota, jo, takže pozor, je to prostě o náhodě ten battle, jakoby, jak se dostanete úplně nahoru do té stopky, jo. Úplně jako fakt jako nevím jak to tady ta jedna společnost dělá, ale prostě musíte to zkoušet, buď já nebo se tam dostanete nebo nedostanete, jo. Já nevím jak ona to rozhoduje, jak vám to prostě dá ty utkání podle hodnoty, jo, vůbec nevím jak to tady rozhoduje. A já vám musím říct, že jenom tak, že prostě vy si zvolíte takhle, máte ten tým, dáte prostě takhle úroveň, čím nižší úroveň, tím menší body, jak vidíte, čím delší třetina, tím zase mým bodu. Takže tak jo, že vy chcete získávat na maximum bodu, co tady dělají tyhle ty blbci, ty blázni, jo. Tak prostě, prostě jak to říct, se nedostanete, protože oni to hrajou na maximum úroveň do celou třetinu, ty 4 minuty, jo, vy tomu mají tucet bodů, jo. Jo, a vy to musíte dělat taky, pokud budete plánovat se dostat někam takhle vejš, jo. Někam do té elity nebo ty stovky, prostě tak vy musíte odehrávat všechno na max bodu, pokud to budete mít takhle plánu rád. Ale jde na to brát čas Rivalsu, Champion a Battle, že jo, takže asi tak. Můžete tak nějak, když už si se budete nudit třeba a to, tak se můžete tak nějak střídat nebo takhle provádat, jak budete chtít vy. Jak budete chtít vy. A teď tady můžete rád ještě co se týká výzvy. Výzvy je taky proti, je to taková výzva, kterou musíte splnit během oného zápasu. Máte tady denní výzvy, které se jednou třeba za 3-4 dny změní. A teď vidíte, že třeba tady já mám dva sezónní sběratelské předměty. Ty sezónní dva sběratelské předměty, to jsou ty dva sběratelské, to jsou ty sběratelské předměty, co si dostáváte za denní balíček, co jsem dělal na začátku. Ten sezónní, to je hodně, hodně toho, jak je to podzim, zima, jaro, léto, tak tyhle ty ony, ty všemi ty se kamění, jak jsem říkal, tak tady můžete získat v tom denním možným výzev, který se asi mění, tak to tam většinou je, si to nazbíráte navíc, takže nebojte se, tady to můžete nazbírat a potom tady máte ještě jako poslední, ta největší výzva posledovací ony přemět, hodně těch x-faktorů a ikon, jak jsem říkal, jak jsem vysvětloval. A
kde tady máte ohledně herní unii události, výzvy, které jsou časově omezený, kde tady vlastně získáte, když tady je nějaká nová herní událost, jak se mám vysvětlovat herní události, tak je víc, že tady máte novou herní událost a vy vlastně můžete splnit, tyhle ty pánovní výzev. Výzvy máte tady napsaný, vyhrát zápas, chcete 8x na bránu, zaznamenejte 4 hity, to musíte udělat v zápase, to musíte udělat, co je vám tady psaný, jo. Nikdy je třeba, že nemusíte ani vyhrát zápas, jen musíte udělat to, co vám tady píše, jo. Že tak, jo. Ano, když to celý jasně splní, tak vidíte, že tady máte nějakou dole, nějakou tu odměnu, máte tam hráče z té události, hodnotu 85, tak a podobně. A tady máte vlastně vaká 85, a je tam ten sběratelský nejpřeměrný události, je tam taky, že sbíráte plus jeden, jo. Jsme říkali, že byste potřebovali do těch události přemě, tak ho sbíráte tady, že je to takhle na vás. Jo, a to je asi tak nějak všechno, co jsem tomu chtěl říct, a jsem nezapomněl. Zapomněl, kluci, píse, hemi, ergo, máte tady ještě jednu věc, kterou můžete hrát. A to je hudráž. Hudráž vám vlastně taky pomůže skládat jakoby karty, nějaký ony bonus, co tam máte, to je taky jak, že vy budete chtít hrát. Já vím, že oni to posrali jako poslední dobu ten hudráž, že to má hraje minimum lidí. Tak vidíte, takhle máte tady nějakou onu událost hudráže. Vy tady vlastně sbíráte body, za ty body prostě máte další onu odměnu, co máte tady v odměnách vypsaný, kolik bodů musíte získat, abyste tu odměnu získali a tak a podobně. A je už většinou, že tady musíte vytvořit tým, buď musíte vytvořit tým ze svého týmu Ultimate týmu, že tam musíte naskládat ty karty, ty hráče, anebo tady prostě je ta draft, volba onu draftu toho hráče, takže už tak, že to je ten draft, tak vám naskáčou ty hráči, někdy jsou takhle dvakrát zamčený, jestli prostě nemůžete dostat jiný, a potom tady dostanete volbu do 4 karet, myslím, že jsou 4, jo, takže tak tady jako my jasný, že bych se tady mám toho kesla. Jo, tak vždycky podle toho, jaký vlastně ten hudráš, jaký on prostě je, tak ono to vám to dá hodnoty, mi to dává pěkně kraviny teda jako. Jakoby je udrať a povolám se na rychlost, jak abych dal jeho mu dohodle. A se povolám na rychlost, tyva. Ježišmarja, to je samozřejmě můžu vykázat, že získali ten Stanley Cup, ne, tyva. Dobci. No a potom tady vlastně máte úkoly, taky právě, že co musíte udělat, když se vylezete na zápas. Jak vlastně vidíte, dejte goly, jsou z první a musíte to udělat 8x. Co to je s příklepem, 10x, co to je z první, 10x vyschodte mezi nohama, vyschodte přihrávku, jo, 40 bodů a tak, a kolikrát to musíte udělat, jo, to je to 0, omítko, to je sad, tak podle mě, kolikrát to musíte udělat. Musíte zvolit hrát online, tady já teda, ono jí budete hledat soupeře, anebo hrajete proti botovi a zase nastavíte úroveň, a tady je to úplně zase, podle úrovně dostanete body, jo, takže tak, aby se vám to vysvětlil, o, body, hodně, ten jsem těm odměn, takže čím těžší, tím mít bodu. No, ale dělejte si potom ty úkoly, že jo? Tak jo, vždycky doufám, že toho video vám pomůže. Trošku oni to vysvětlení, jak to vlastně všechno funguje, za co vám to bude líbit. A tak dále. A bavit vás to. A někdy kam můžete říct ke mně tady na můj YouTube kanál, nechte odběr, nechte like, můžete přijít na stream a můžete si se mnou nechat ještě poradit, kdyby vám něco nebylo jasné, ale myslím si, že všechno jsem ujistil, než na to, že vlastně ještě můžete udělat to, ty karet, když takhle budete mít tom týmu, tak si ho otevřete takhle střížkem, používání předmětů a podobně přizpůsobení, tak vlastně vy můžete změnit číslo tomu hráčovi, dáte oslavu jinou, jako speciální, ta oslava se dělá, když dá gol, tak trojúhelníkem, opakuju, trojúhelníkem zvává tady ta oslava, co mu nastavíte, tu jinou, tu speciální, je ty hráči, ale ta karta už má svůj, například Pastrňák se otáčí jako Ronaldo, a ty ovečky má také, že položí tu hokejku a na ní jako vydává, já nevím, jakoby, já nevím, jak to mám říct, jo, tak prostě některé karty už mají to speciální oslova, že na tom hráčovi, jo, to třeba banány, které vykopne jak nahoru, jo, takže tak, jo, zvolíte si tam i vlastně, já tam letím zpátky, můžete si zvolit i kapitána, i Ačko, jo, takže tak, lidičky. Abyste věděli, že si musíte zvolit kapitána, tak ale ty to nedělají, je to na vás, jestli chcete, jo, aby tam měli kapitána, aby měli to Cčko a měli to Ačko, takže tak, lidičky, jo. No a já myslím, že jsem řekl vážně všecko, doufám teda, v poměrně nějaká kritika, jsem to zapomněl, ty kriple, ty se zve... 0, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122,
OK, já jsem to vím. Tak jo, mrci, mějte se tím hezky, nechte když tak odběr, nechte like, ať se to lidi hezky dozvědí, když tak zazdílejte, pokud někdo by potřeboval vysvětlit právě tohle hudko, anebo kontakt na mě, jak chcete, na můj kanál. Tak jo, lidi, přeju krásný den, a tím ahoj.